Nejnebezpečnější státní krizí od revoluce roku 1848 procházela Habsburská monarchie v roce 1897. Vyvolávaly jazykové zákony ministerského předsedy hraběte Kazimíra Bádenyho, který pocházel z Polska. Podle nich měli všichni státní úředníci v českých zemích během čtyřleté lhůty doložit svoji dvojjazyčnost, a to i v čistě německých oblastech. V severních Čechách by to představovalo vyměnit většinu německých úředníků, protože jen málo kteří z nich mluvili česky, na rozdíl od Čechů, kteří byli dvojazyční. Doposud se čeština uplatňovala jen v tzv. vnějším úřadování. Na českou žádost odpovídal příslušný úřad také česky. Podle Bádenyho návrhu se měl spis projednat česky celý, v dobové řeči ve vnitřní češtině. Nové zákony tak měly vyřešit dlouholetý spor ve prospěch Čechů. Nálada mezi politickými stranami se radikalizovala. Jednoznačně se proti Bádenimu postavili nacionalističtí všeněmci v čele s bojovným Georgem Schönerem a Karlem Hermanem Wolfem. Schöneriáni měli svůj hlavní politický stát v Sudetech a rozhodli se, že uspořádají protivládní akce pod heslem Na německá území jen německé úředníky. Kazimír Bádeny, zvaný pro holohlavost Mikádo, Předložil svůj návrh jazykových nařízení už v prosinci 1896 Mladočechu Josefu Kajzlovi. Tomu se sice líbil, ale přijat nebyl. Postupně se objevovaly další varianty návrhu. Mladočeši ale byli stále nespokojeni. To byla pro Bádenyho těžká situace. Chtěl, aby Mladočeši jeho jazyková nařízení uznali jako spravedlivá. Z druhé strany na něj útočili všeněmci a němečtí pokrokáři kvůli benevolenci k Čechům. Báneny byl událostmi tak znechucen, že 2. dubna 1897 podal demisi. Císař František Josef I. ji ale nepřijal a ministerský předseda se musel vrátit na své místo. Okamžitě pokračoval v jednání. Už 5. dubna byla jazyková nařízení publikována znovu. Měl je projednat výdeňský parlament. A národnostní hněv se rozhořel znovu. Chýlilo se k jedné z nejsmutnějších kapitol česko-německých vztahů tohoto období. Vše propuklo 9. dubna 1897. Poslanci ve sněmovně ječeli a pískali a Karl Hermann Wolf označil jazykové návrhy za neslíchané. Je to frivolní atentát na Němce. Byl agresivní tak, jak to parlament dosud nezažil. A prohlásil drze. Německý národ v Rakousku má být polskými důdkami vyhnán ze své kůže a ranami byče přinucen přijmout kůži slovanskou. Nenecháme se připravit o to nejsvětější a tedy o svou národnost. Květen byl pro parlamentní jednání ještě horší než duben. Vše Němci ochromili činnost říšské rady, prozatím tzv. technickou obstrukcí zaplavili parlament desítkami petic, které sáhodlouze předčítali. Poté neustále kladly nesmyslné, obšírné a jednání protahující otázky. K Čechům se mezitím přidali Poláci. Téměř denně docházelo v parlamentu k bitkám, pěstním soubojům a nadávkám. Před říšskou radou pro změnu demonstrovali němečtí buršáci a opěvovali Němce. Rozčilený Bádeny nechal proto parlament v červnu zavřít. Po prázdninách ovšem vypuklo všechno na novo. Od 22. září začali Němci s dalšími obstrukcemi. Georg Schneider hned na počátku jednání naškl sněmovní sluhy z toho, že to jsou převlečení policisté. Wolf se soustředil na Bádenyho. Nejenže na něj dotíral provokativními výrazy a vysmíval se mu přímo do tváře, ale nakonec ministerského předsedu dokonce nazval polským lotrem. Bádeny se nechal vyprovokovat a tak došlo 25. září ke známému souboji, kdy se Bádeny utkal s Wolfem na pistole a tři výstřely. V duelu zvítězil zkušený Wolf a zranil ministerskému předsedovi ruku. Wolf se tak stal okamžitě slavným a událost vzbudila nemilou pozornost i v zahraničí. Ještě hůř bylo v říjnu. 19. propukla v parlamentu hromadná rvačka při někdo porazil předsedu parlamentu, poláka Davida von Abrahamoviče. A ostatní jej tak pokopali, že musel vyhledat lékaře. Bytku vyprovokoval opět Wolf a národní politika k tomu konstatovala, že duševní stav poslance Wolfa je dávno vyšinut z kolejí normálních a je najisto na mysli porušen. Pádeny ho při obstrukce hájil mladočech Josef Herold, ale marně. Poslanci se nerušeně rvali dál. Někteří smetli z předsednického stolu papíry, strečili je do kapsy a uprchli. Korunu všemu nasadil německý pokrokář Otto Lecher 28. října 1897. Začal mluvit sedm večera, skončil druhý den dopoledne, kolem desáté. Nikdo ho už neposlouchal. Poslanci v sále hráli karty nebo odešli do sněmovní restaurace. Krize vyvrcholila ve dnech 23. až 27. listopadu 1897. Přestože 23. listopadu bylo mlhavo a nevlídno s proměnlivým deštěm, mnozí výdeňané se na tento den těšili. Měli štupenky do parlamentu a s napětím očekávali, čeho budou svědky. Poslanec Viktor Dick měl totiž předčítat v 11. dopoledne petice a dodatky k báden nařízením. Místo předčítání celého textu navrhl, aby se četla jen jedna petice, nebo jsou všechny stejny. To neměl dělat, Přímo před předsednický stůl vtrhl otilý a zjevně podnapilý Georg Schenerer a s hulákáním. Dejte mi slovo! Vytrhl předsedovi sněmovny Abrahamovičovi z ruky parlamentní zvonec. Vedle něj se v zápětí objevil profesor římského práva Emil Pferše, zvaný největší sprosták v parlamentu, a začal řvát. Darebáci, parouši, všiváci! Rozčilený Abrahamovič si šel pro nový zvonec s tvrzením, že na ten starý už ani nesáhne, když ho měl v ruce zjev takový jako šener. Ten mezi tím droubil na trubku a poté následoval řev, křik a bušení do stolu. Vzduchem létaly jednací řády a Emil Pferše se usadil na Abrahamovičovo křeslo za předsednickým stolem. Předseda sněmovny se zatím vrátil s novým zvoncem. Na Češ se levice, všeněmečtí poslanci seděli na levé straně sálu, čeští na Tlačí k předsednictvu a někteří poslanci němečtí v pravém slova smyslu leží předsedovi na zádech, přičemž hubený Wolf troubí na trubku, jak psali národní listy. Pak se začal rvát každý s každým. Poslanec pospíšil serve s Wolfem, Schenerer mladí křeslem do českých a polských poslanců. Všude vidno oči vyjevené a vlasy rozcuchané. Obecenstvo na galerii do toho všeho ječelo. FUJ! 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 Fůj. Fůj. Hrabě Karel Veter z první galerie lil na rozvášněnce vodu ze čbánu. Bez úspěchu. Z jednoho houfu vyběhl poté rozběsněný pferše, vytáhl k hrůze přítomných z kapsy nůž a vtrhl se k rukavičkářskému mistru Mladočechovi Václavu Březnovskému s křikem. Mám zde nůž, musím někoho zabíti. Zapíchnu vás, obrýlenče, a rozpádám vám zicho. Ostatní poslanci mu společnou silou zbraň z ruky vyrazili a kdo si strhl rukavičkáře stranou. Vyražený nůž zranil ruku poslance Gesmana. Mezitím další čeští poslanci vyrvali Šenererovi křeslo s rukou. Wolf přitom ječel na katolíky. Zítra přijdeme z revolvery a postřílíme vás jako psy. A pomstychtivě utrousil k Březnovskému. A vy budete prvním. Pozadu nezůstali ani sociální demokraté. Ti servali spravedlivě s každým. Josef Hybeš hrozil Abrahamovičovi pěstí s výkřikem. Zí šant bohube, ty kluku bídácký. Sociální demokraté totiž hlásili internacionalismus a odmítali nacionalismus jakýkoliv. Jejich chování komentoval poslanec Karel Adámek. Nejhrozněji řádili sociální demokraté. Nastalo vylučování lomozících poslanců. Nejprve vyloučil prezident Abrahamovič Volfa, po něm Šenerera. Oba muži museli být násilně vyvedeni policií. Potom byli vyloučeni pro hrubé kravály sociální demokraté Hibeš, Steiner, Berner, Resel, Zinger, dále Rieger, Kozakijevič, doktor Verkauf a Keller. Sněmovna se nestěšila. Vyvedené přivítal před sněmovnou s ovacemi schromážděný Daf. Wolfa na to zatkli za výtržnictví a převezli do budovy zemského soudu. Byl ale už za několik hodin propuštěn a na jeho počest dokonce vznikl i pochod Karl Hermann Wolf Marsch. Zástupci lidu ovlivnili i ostatní obyvatelstvo. Ve Vídni propugly masové demonstrace pod heslem Pryč s Bádeným. 27. listopadu už bylo začeno více než 60 lidí. Den na to oznámil vídeňský starosta Karel Luger vládě a panovníkovi, že už nemůže ručit za pořádek ve městě. I v Praze se konaly rozvášněné demonstrace. A ve čtvrtek 2. prosince 1897 vyhlásila vláda v Praze a sousedních okresech stané právo. O deváté večerní se museli uzavřít všechny domy a veřejné výčepy a ten, kdo majetek zločině poškozuje, měl být potrestán trestem nejvyšším – smrtí. V den jeho vyhlášení propukly v Praze na ulici Hrvačky mezi Němci a Čechy. Praha se změnila ve vojenské ležení. Václavské náměstí se hemžilo uniformami, lidé v ulicích demonstrovali a zloději využili nastalé situace k drancování a krádežím. Večer evidovali úřední zprávy velké množství zničených a spálených objektů, tři mrtvé a několik desítek vážně zraněných. Bádeny odstoupil a sporná nařízení byla zrušena. Klid ale nenastal. Nyní zase vstoupili do zuřivé opozice Češi. Normální stav byl obnoven až v lednu 1898. Jazyková nařízení pak znovu vydal baron Paul Gauč až 15. března 1898. V poněkud odlišném textu pro Čechy a Moravu spojil Báden jeho nařízení o užívání zemských jazyků s novým nařízením o jazykové kvalifikaci úředníků v zemských jazycích. Situace se mohla začít uklidňovat.